Takže tohle je náš dnešní blbeček a čau čau. Takže vítejte u mého dalšího dílu, je to z Minecraftu, no zase z Minecraftu teda. Jsou to další pasti, druhý díl, jo, druhý díl. Takže, teďka si vezmu si stone. Tak, tam postavím, sem. Takže, tak, to udělám. Jeden blok volný, kolik je 1, 4, 1, 2, 3, 4 ironů, tak. Tak to vyhnám ještě sem. Ježiši. No. Tak. Počkat, teď to udělám. Takhle. Takto. Tak. Ať to vezmu sem. Odsaď sem. Tak. A odsaď sem. Tak. To bychom měli. Tady bychom mohli nějak osvětlit. Třeba torčkama. Tak. Tak. A semka dáme nějakou návnadu, třeba diamond bloky. Tak. Teď jsem zapomněl, že má být jeden blok takto. Já tady dáme railku. Tak. Vezmu power rail a detector rail. Power rail dám sem 3 asi. Sem dám detektor. Dobrý uhlíc tady dělá. Počkat. To by vypadalo podezřelé, kdyby tam bylo zarostá ráda. Takže tak. Tohle musím dát ještě trochu dolů. Tak. A teďka. Počkat, vlastně já to mám špatně. Tady má být. Počkat. Jo. Já jsem to udělal úplně špatně. Tak to. Aby to vysunulo a to dám. Tak, vezmu pistony. Jo, tady bude tak bylo. Nebo počkat. Já dám pistony navrch. Dám semka, dám stone. Tady budou ty pistony. Tady bude stone. Když jsem si vysunu, tak budou tady. Takže tak dáme sem. Tak. Takhle. Tak, tady budou ty stony. To bude vysunutý, takže to můžeme aktivovat. Tak, to bude špatně. Ne, ty budiny už to bylo v tom Minecraftu. Tak, to musí být. A tím pádem tady musím dát semka dám. A kde to je? Hej, počkat, to bylo někde. Jak se tomu nadává, ty.
Ježišimarja, já jsem to úplně zapomněl. Jo, tady correct repeater. Tak, když to aktivujeme, to vysune a... Aha, takže tady musí být ten obvod, že... Třeba redstone. Tak, to dám sem, to natáhnu na plnou. Sem dám tohle, sem dám redstonky. Ne, naopak. Tohle dám sem, tady dám redstone, tak, jo, tak to je to dobré. Teďka musím pod tím výst redstone. Kde je ten detektor? Aha, někde tady. Tak, tady by... Aha. Tak já to udělám. Musím dát sem. Tak. Půjde přes ten detektor, to půjde sem. A když... Takový test. Tady bude tohle. Počkat. Tady nemůže být tohle. To musí být normální. A to se zasune. Jo. Semka dám toto. Tak, tady tohle. Tlačítko. Tak, teďka vezmu minecart. Ho někde najdu tady. Takže to pojede. Tlačítko sem tam nasedne. Pojede. A tam to nestihnu. To by se měl nějak aktivovat, ne? Počkej, já ten zkusím, aby jel sám. Tady neaktivuje vlastně. No, už to udělám tak to je teď. Takže to zkusíme jinak. No, aha, já jsem taky chtěl, že to musí být tady. A tady budou repeatery. Tak, jo. Teď je to tak, jak to má být. Jo, super. Takže, budou railky, doufám, že se to teď stihnu. Tohle rozbiju, to půjde ještě pod dolů. TNT budu potřebovat a lávu. Doufám, že TNTčka nechytnou. Takže jestli jo, tak by to byl velký fail. A fail já nesnáším. Možná ani ne. Tak. Ale počkat, ještě musíme nějak udělat, aby se... Tak, a tím se aktivuje tohle TNT a pak... Tak. Teď akorát ještě mu tam dám minecart. Tomu kdo přijde. Tak. A teď akorát počkat na nějakého bubečka. Co to je? Jedu! Pak. Stop. Očkat. Se to trochu nepovedlo. Vovečku, jdi do řiti. Dělej. No, takže... A jaký je v tom problém? Že se to tady neaktivovalo.
Takže aktivuji, a když to pojede, tak se to aktivuje, aha, takže teďka je takový pokus, takže to dělám třeba poslední vysoký, vezmu sekiru, vezmu toto, hodím to sem, tak, teď vezmu toto a hodím to sem, aby se žádný obvod přerušit neměl, jo. Teď vezmu toto, hodím to sem, tak, teď vezmu toto a hodím to sem, a teď vezmu naposledy kraj tohodle a kraj tohodle, tak. A teď akorát počkat na toho blbečka, který jsem přišel předtím. Se uvidí, jestli znovu přijde. Zatím ho nikdy nevidím. To chci vidět, co udělá. Tak, já jsem tam nehodil vozík, teď mu ho hodím. Má tam vozíka, jde. To chci vidět. Tak. Tak. O to nezabilo Aizle. Takže tohle jsou nepovedené pasti na blbečky, tak se představ blbečku. Takže čau lidi, jsem je 99.